Dneska jsme si pro vás připravili pár úkolů, aby vám doma nebyla dlouhá chvíle. Tak Evi, co pro děti máš? Já vás taky moc zdravím, tady od nás Kopretínek, kde se nám po vás moc stejská. Ale přesto doufám, že si vzpomínáte na naše báječní kartičky, kterými se vždy ráno zdravíme. Tak začneme našima smajlíkama, který máte úplně ze všeho nejradši. Tak schválně. Kdo se teď na mě asi pořádně usměje? Určitě všichni. Na nás to vidět není, ale my se taky smějeme. A pamatujete si na tady toho? To je kyselý, co pak to bylo? Je to citron, ten byl kyselý. A co dělá tenhle smajlík? Ten strašně pláče. Co asi udělal? Spadnul a odřel si to bolavý třeba koleno. To je naše oblíbenější. Nejoblíbenější. No není to vidět na nás. Není to vidět na nás. Ale ten se díví, protože uviděl něco, co vůbec nečekal. A je to strašně velké a je to ten váš oblíbený... Pavouk! Strašně moc naštvaný smajlík. Přesně takhle, my jsme teď taky naštvané. Chybíte nám tady. Moc. A ten poslední... Poslední pes jsme potichonku. Ten krásně spinká. Tak to aspoň můžete ukázat rodičům, co my tady všechno děláme společně. A Zuzi ukáže druhé kartičky. A další kartičky tady máme. Tak schválně, jestli jste nezapomněli barvičky. Tak pozor, tohle je... Jako sluníčko. Určitě jsem to slyšela od všech správně. Úplně mám nastražený ouška na to. A pozor, pozor. To je... Je to ona. Děti moc nenosí naštěstí. A pozor. Ano, tady je teďka všude vidět kolem nás. Barva. Já mám krásná barvička. A pozor. Oblíbená holčičí. Ano. Ukazuje vždycky na oblečení. Ta je pro všechny, veď? Ta je. I pro kluky, i pro holky. Tak. A to je barvička jako naše pusinka, která není vidět. Je. A poslední? Jako? Nebíčko. Ano. Tak a za chvíličku si zaspíváme. Poproste maminku, aby vám přinesla třeba vařečky z kuchyně. Nebo třeba pokličky, to bude pořádný jenom Bůh doma. Tak a my si zaspíváme písničku. Pec nám spadla? Yes. Ano? Tak, připravíme se. Pozor a... Pec nám spadla, pec nám spadla, kdo pak nám jí postaví? Starý pekař není doma a mladý to neumí. Zavoláme na dědečka, ten má velké kladivo. Dá do toho čtyři rány a už je to hotovo. No výborně, krásně. Tak ještě jednu? Tak kterou teďkon? Prší. Dobře, tak prší. Připravte zase hudební nástroje a jdeme na to. Prší, jen celé je, tam koníči pojedeme, pojedeme na luka, až kukačka zakuká. Pojedeme na luka, až kukačka zakuká. Kukačka už zakukala, má panenka zaplakala. Ty kukačko nekukej, má panenko neplakej. Výborně! Paráda! Tak se mějte moc hezky a těšíme se na vás. Mějte se hezky, ahoj!